nic, tak já jdu čekat na Burger King. Ček, ty jsi, ne, fuj, Adame, bohužel, ty nejdeš rád hru kvůli Kingu? Neměl jsem chuť na pizzu a mekáč furt nic. Ježiši, Adame, to mě je možné. No. Ježiši, Adam, slyšíte to, dámy a pánové? Kebab jsem měl nedávno a na mě bylo chuť. Mekáč, nedozváží k Adamovi, nechtěl bych, no, nechtěl bych. To se dá dělat, ty máš bydlet na vesnici, no. Co? Se jenom čekal, jestli díváš, když pohodě. Takže tak no, no myslím na ten Mekáč třeba, jo tak to má taky celkem daleko Adam. Adam má všechno celkem daleko, bez rozvozu, proto to tam nevozejí, protože to jde jakoby dál než, než třeba u nás, ale k němu to podle mě nevozejí spíš kvůli tomu, že bydlí ve čtvrti, kde si myslím, že když to člověk dá na dobírku, takže to spousta krát jako ty lidi nezaplatí a prostě neotevřou nebo něco, já nevím. To je nějaký divný, jako je mu tam nerozváží věci, které by rozvážely tam přes celý město a jako podle mě to je jen tou oblastí, kde, kde tam jakoby asi je, no. A ten, no. Já teďka... Já ten Burger King nesnáším. Zrušili ti objednávku. To ne, ale opozdí se o 20 minut. Takže ty bys chtěl lolko? No jo, ale Adam si tam musí čekat na Burger King. Přijde mu suchá placka, suchý maso a suchá placka. So good and tasty. Jsem si mohl jako, počkej, co dělá toto. Já mám za 3 sekundy. A jich potřeba hlavně oni nastakovat. Du. Jak se malenko vytáhla, bohužel mě teda trefila, což bylo celkem manaký, ale podle mě to stejně dáme, hele. Podle mě to stejně dáme, takže snad dobrý. Řekni mi, to bylo celkem manaký. Ale vlastně nebylo, protože ten transfer toho Gubafu na Nasuse byl Gucci. Ten byl fakt dobrý. A když bychom ho teda chtěli odevzdat, jo, ale musíme si v tom najít ty pozitiva. Musíme si říct Nasu s double buffem dost dobrý. Teď může vyhrát linku. Teda vyhrát linku ne proti hlavě, ale může prostě stakovat aspoň. To už prostě reálně nejde. Já tady potřebuji jenom kontrolku. Tak tady potom nemáte kamaráda někde spolu za rohu. Já mám tady kamaráda. Dobrý borci, tam už je to na vás, tam už já nejdu. Ta forma tam po... Možná teďka... Ne, ta forma. Mě tam chybí jeden point do té formy. Já půjdu normálně dát chlapě, dělej tu jednu, nebo já nevím. Tepe, jako já tam nejdu. Kdyby to hodně podělala a šla ti jako podvěž, tak OK. Můj hitnout holku už a to jen takhle projedu. Dobrý, prosím, formu, prosím. Ať se to opováží mi tu formu nedat. Normálně mě, dobrý, paráda, super jinou. Jo, tak to jako je trošku blbý, no. To mě je zle, Hlavně nám mají nastakovaný smite a ten týpek už ho možná má nastakovaný, jsem ho dlouho neviděl. Ten týpek možná, já on má zrovna chudák, on shutdown, unlucky. Tohle bylo tak lucky a on, ne, jemu chyba tak jeden stack, on by mě přesmajtil, ale chyběl mu jeden stack na vylepšenej smajt. Jako bych nechtěl, no. My jsme dávě panuje v Rici, jsme úplně v Riti tady, ale total jako, total. Yeah, that's pretty true. Nevím, kdo tu Ilavi zabije, jakoby já to nebudu. Možná kdyby teďka zkusil tady jenom... No, bych potřeba, aby netrefila to Ečko, no. Možná teď? Co jsem to říkal? Tak to asi ne, no. Tak to asi ne, kámo, kam zmizel? Kam si zmizel, šéfe? Ráda? Kde máme Kate? Hej, to není možný. Jo, dobrý! Jo! Co se s tou Ilavi zase prostě stalo? Co se to s tou Ilavi zase stalo? Help me. Oh my god. Jako tady máte ten zbytek. Já asi nejdu, nebudu. My jak to tady trošku nepotrolíme, šéfové. Jak to tady úplně nepotrolíme. Jo, vyšlo to. Viděli jste, že jsem to úplně plánoval, jo? To nebyla žádná halus? Tak určitě. On ho kvůli tomu se na něj dostane na ten, že jo? Nedostane, dobrý. Pohoda, super, no. Stůj. Dobrý. Paráda, borci, very good. Tohle to bude asi horší, no. Hej, to ne, to nemůžem, sorry. Aj, hajle, azar, just. Jako já bych chtěl tu Vejnu a tu Ilavi, tu jako, no tak, to jako ne, no. Tohle to bude asi horší, no. Au. Ale možná teďka, borci, ten exhaust by mohl stačit, ona nemá asi ultu, evidentně tak vypadá. To vypadá, že nemá ultu. Jo, tak jsem lhal, kecal jsem, lhal jsem, já lhal, sorry guys, sorry. Tady to dobrý nápad s těma itemama. Very good. Larry, what the hell are you doing? Larry! You can't just... Jajáry to. Very good. Vardu, prosím. Prosím, Vardu. Klub to tam. Kontrolka. Jaj! Akali nemá ultu, to je špatný. Hej, slezem je klidně s tou, já to prostě zkusím a když to nevezmu, tak to nevezmu. To asi není úplně o čem. To bude buď anebo. A
to prostě zkusím. Klidně to můžete nahytlat všichni. Jo, mám to. Ještě jedno a jdeme. Jako ta Illaoi nemá manu. Jestli vyhrát fight, tak teď. Jinak ho potom v životě už nevyhrajeme. Já prostě zkusím aspoň došáhnout na ní. Dobrý, dobrý, paráda. Hej, to bylo Anaki, že to má Illaoi. To bylo teda Illaoi Yumi. Hej, drak je za 30. Možná. Hej, dobrý, dobrý. Tohle bylo good, good. Já možná už ani nepůjdu jakoby hanky dál. A můžeme jít to, hej, naše Yumi má nejvíc, Yumi má 9 kg, chápe to? Tady může být někdy nezazdí. OK, Sena si myslí, že tomu dává damage. Seno to nefunguje. Kdo by tady byl novej, tak to nedává damage. Díky za dary. Ale dobrý, dobrý, dobrý. Šéfovi bych možná couval, on tam bude tá, ne? A on se trefil tak tady, to je good, dost dobrý borci, vy mě vlastně vůbec nepotřebujete, backpu taky, to ještě nemám vychytaný range, to není Illaoi, že ne? Je to Illaoi, chraňte mě boha můj, já, a pryč, pryč od Illaoi, já ji nechci ani vidět, ani sled, ne, pryč prostě. Možná, ale my bychom to možná zvládli, ale. Teka jo, teka to máme úplně, to je ono. Já vám věřím. Já vám věřím víc než kdy předtím. Já jsem si nevšiml, co tady dělá to chap. Já jsem si pořád díval na tyhle ty chapadla a říkám si, dobrý, tady to vezmu rychle a pošli si dá smatr proti. Aha, aha, a tady mi dotejka žije ještě. Hlavně to neotáčí, vypol, hlavně to neotáčí, prostě jenom couvej. To blbý, nemáme tady ani Akali, ale Akali má TP. Mně se bojí, jakoby ten nejvíc, jak jsme tam už dali, ale já se bojím, že teďka nevím, že tomu dají prostě hodně. Musím víc do toho. Tak a teďka prostě jdeme. Koukáme se na draka. Mamo! Mamo! Jdem! Řešte to tam! Se tam ještě vrátím! Prosím! Já jsem nedošáhl. Já jdu. Možná. Ne. Nevadí. 10 sekund. YOLO! Hej kokso. Máme 2 sekundy do toho. Máme i ten hip. Počkej, proč se disconnectu? Nemyslíš si, že už je konec, že ne? Že si nemyslíš, že už je konec? Dobrý. Já bych to možná tady takhle jako zapíchnul za ně. Aha, zapíchnul za ně, co tam dělá? Borci, vy dva, co jste strašně během, proč tam stejně jde za ním, mám vzadu. Dobrý. No. Já bych to borci nedával, to nedáme. Dobrý. Dobrý. Dobrý! Woohoo! Můžeme midem end, nebo chcete toho Eldra? Tak můžeme toho Eldra pro jistotu, teda, že tam se tak jak nutně midlit, ale podle mě to kvůli tomu neendeme teďka, jakoby, já moc nechápu, podle mě se mi normálně end midem. Tak tady dáme jenom jedno chapadlo, takhle jako pože... To tam rozjel, ale to nebojí, jsem to skvělé. Refle se mi tam vzadu. Musíme ignorovat tam ty holky. A bum. Dobrý. Bum. Hej, Illaoi penta, ale my jsme to říkali, stačí chvilku počkat. Hra je stejně naše! Taková blbá radost, ale to nevadí. Já jsem prostě nechtěl, aby ta Illaoi vyhrála. To byl hlavní účel této hry, schováme se do Nexusu, tam nám to sluší celkem. A jdeme na to.